Vítáme vás v Městském muzeu Žacléř na Rychorském náměstí v Žacléři. Toto muzeum slaví v letošním roce 20. výročí. Bylo založeno v roce 1999 a slavnostně zpřístupněno v květnu roku 1999. A začátky byly poměrně skromné. Expozice se stávala ze čtyřech stálých expozic a z malé kanceláře. A postupem času byly přibrány ještě další místnosti, které byly zrekonstruovány a v nich byly pořádány mimořádné výstavy. V minulém roce, to znamená v roce 2018, se nám podařilo získat velice unikátní sbírku porcelánu. Je to všechno porcelán, který byl vyroben zde v Žacléřské porcelánce. A tento porcelán byl umístěn do samostatné místnosti, který teď tvoří pátou část stále expozice a je to poměrně unikátní sbírka. A právě v této místnosti se nyní nacházíme. Stále expozice Městského muzea v Žacléři je rozdělená do čtyř přehledných částí. Nacházíme se v první místnosti, kde je popsaná nejstarší historie města Žacléře od první písemné zmínky až do konce druhé světové války. Druhá místnost stále expozice je věnovaná osobnostem, které se zde narodily nebo tady zanechaly svou pracovní stopu. Ať už je to sochař Emil Schwantner, lékař Hans Havlíček, spisovatele Josef Jaroš, František Grundmann nebo letec Karl Illner. Také zde je pamatováno na Jana Amose Komenského, který přes Žacléř v 17. století odcházel do Polska. V Žacléři se od roku 1570 těžilo černé uhlí a také na to naše muzeum vzpomíná. Nacházíme se v části věnované hornické expozici, kde nejzajímavější je kromě horníka na záchodě samozřejmě průřez Žacléřským dolem a pro děti zde máme připravené helmy, aby si vyzkoušeli, jaké by to bylo, kdyby jim dole něco spadlo na hlavu. Průřez šachtou, část hornické převlékárny a také vzorky železné rudy, která se zde těžila jako první, černého uhlí a také část skamenělého stromu. Dále pak hornické nářadí, oblíbenou lopatu zvanou prdelačka. Na Ostravsku jsou ty sloje uhelné mocné třeba 3 metry a tady u nás jsou 80 cm až metr. Nacházíme se na růžovém paloučku u památníku Jana Amose Komenského v Černé Vodě. Tento památník vznikl na místě, kudy odcházel Jan Amos Komenský spolu s dalšími členy jednoty bratrské roku 1628. Památník má podobu kamenného labyrintu. Je to odkaz na dílo Jana Amose Komenského Labyrint světa a raj srdce. A je symbolicky zhotoven z pískovce z Libné, tedy z Čech, a zároveň z kamenů z Polska ze sklářské Poreby. A v centru toho památníku nalezneme podobiznu Jana Amose Komenského. Na jednotlivých částech toho labyrintu jsou také citáty z děl Komenského a zároveň je možné si zkusit skládat 3 slova z písmen, která jsou roztroušená po celém tom památníku.